Hello guys and welcome. We have here some news about Flynn and Becky. Flynn is no more becomes more touchy to Becky on their recent events. Did she miss her Nong so much? Please don't forget to like, subscribe, share, leave a comment. It's important for support. The link is gonna be in the description box below as well. If you wish to support this channel, like, subscribe, share, leave a comment. We greatly appreciate it. And now when we are gonna share, we can just right away dive into the news. Let's dive in. Okay, do you remember this clip where it seems like Becky is distancing herself from Flynn when they are in front of many people? Okay, wait a second, I want to check it out one more time because it was so much discussed and I never felt like I need to pay attention to this, but when we have hit again here, let's check out if I will have the same or different impression compared to previously. Oh, I was thinking about it that she was just balancing, right? Like this exactly I would do if I were losing my balance, like concentration, like, you know, like being able to stay on one spot. This is what I would do. Like, you can't fall into her, right? So like, if you can control it, you are just falling the other way around. The following video will show how Flynn became touchy and concerned with Becky, but in a low-key manner. This is different from before, when they were very clingy with each other whenever they were together, even off-cam. Flynn touches Becky's waist here, okay. The naked waist, right? Okay, maybe not. My heart was broken when Becky, with a soft face, took Flynn's mental burden. Becky rubbed her arm to Flynn's arm and asked if she is okay. And Flynn rubbed Becky's waist, how pure their love is. Flynn held Becky's arm even though Becky went down first. Oh, and how Becky turned around to check out if Flynn is okay, right? Fans, stay way back home. Oh, sorry for standing in front of Flynn. Flynn told Becky, take her out. Aren't your eyes irritated, Becky? No. You remember how she was like putting that eye drop into her eyes before the award? But even though their bond was tested by the people around them, the things they are used to doing for each other will never disappear. These were formed over years of friendship and love as sisters. This is when Becky is more touchy of Flynn when they are playing. Oh, lovely. Despite the recent challenges and negative issue, I believe that Flynn and Becky are capable of even more for each other. Even though their relationship has been tested due to external influences, the things they have grown accustomed to doing for each other built over years of friendship and love as sisters. As sisters will always be a part of them. Absolutely, yes. Yeah, you see? Balancing. Am I? Standard. We love them as they are the standard. Yikes. What is all? Okay, so maybe translation into Czech language? Takže, co se tady tak přibližně říká, že jo? No, jestli si pamatujete, musím je představovat znovu. Co to? Herečky z Thajska, které stvárnili jednu z prvních girl love žánra, povídek, příběhů, seriálu v Thajsku. Tohle jsou hlavní představitelky, je kolem jedné z nich, je teďka kolem se točí taková kontroverze, která je víc na straně fanoušku než na straně těch hereček, ale dobře. A
teďka si trochu přeložíme to video a dostaneme se k nějaké té analýze. Pamatujete si klip, kde... byli před lidmi a tady je ukázka toho klipu. A následující video ukáže, jak se, jak je Fran vlastně, jak to mám přeložit, to je otřesné, dobře. Jak se vlastně dotýká Becky a jak je, jako má starost o Becky velmi tak nenápadně. Že se to liší od toho, když se k sobě velice měli a kdykoliv byli společně, i když to bylo ne na kameru. Takže cokoliv, co zahrnuje, když nebyli na jevišti, před kamerou. A tady je ukázka toho, jak se Fran dotýkala Becky. Budu muset na tom zapracovat. Pasu Becky. A tady kanál říká, že se Becky otočila vlastně na Fran a snažila se s ní jakoby jí podpořit mentálně. A Becky vlastně se dotýkala Franiny ruky a zeptala se, jestli je v pořádku. A Franin vlastně se dotkla nebo hladila nebo jako se třela o... Shit. o Becky. A jak je jejich láska čistá, a tady je zase poukázka na to, že Fran se snažila pomáhat Becky, i když vlastně ona byla ta, která byla nahoře na schodech a Becky šla před ní. A tady fanoušci přejí Fran a Becky a šťastnou cestu domů a Becky vlastně si uvědomila, že stojí před Fran a tak se omlouvala fanouškům. A Fran chtěla dát pryč, protože oni když jestli se viděli nějaké jejich ukázky, tak jim vlastně padaly vlasy do očí a do tváře, takže oni jakoby potom se snažili oddělat z té tváře. A tady se vlastně Fran zase pozastavuje nad tím, že Becky má nějaký pramen vlasů ve tváři, v očích, jestli to nevadí, protože někdy před tady tím momentem kapala jí vlastně do očí kapky Fran Becky. A Becky vlastně řekla, že ne, že to je v pořádku. A zase kanál říká, i když bylo vlastně to jejich pouto nějakým způsobem testováno v poslední době a lidmi kolem nich, míněno pak fanoušky, kteří byli Bounty fanoušci. Věci, které předtím byly zvyklé dělat, se nestratí. Jejich přátelství je formováno vlastně roky a jejich vlastně sesterskou láskou. A tohle je, když by se vlastně Becky, když Becky osahávala Fran, když si vlastně nějakým způsobem hráli, to bylo, to ani nevím, co je tohle za událost. Předpokládám, že to není točení, předpokládám, že to je nějaké fotografování. Přes nedávné výzvy a negativní události kanál říká, že věří, že Fran a Becky jsou schopné vydržet kvůli sobě daleko víc, přestože jejich vztah byl testovaný kvůli vnějším vlivům a ty věci, na které byly dřív zvyklé dělat a pro sebe, a které si vlastně vytvořili přes kroky jejich přátelství a sesterské lásky, budou zůstávat stále částí jich samých. A to je všechno. So that's it, guys. How did you like and enjoy this video? Let us know for now. Have a great day. Stay tuned, stay awesome as you already are. And bye bye for now.